Krásný den, milí diváci. Dnešní téma sebeláska je pro mě jedno z nejoblíbenějších témat. A já jsem si na to pozvala přímo odbornici, Lucii Kolaříkovou. Dobrý den, buďte u nás vítána. Dobrý den. Vy jste napsala knihu Učebnice sebelásky, která je nesmírně oblíbená, dobře prodávaná, ale hlavně ten obsah. Určitě jste si teda prožila v životě spoustu situací, které vás učily sebelásce, protože psát o sebelásce není vůbec jednoduché. Ale to už předbíhám. Vy jste samozřejmě psycholožka vystudovaná a autorka této knihy. Také jste založila školu sebelásky. Ano. A k té se dostaneme. Ale teď vyprávějte o té vaší škole sebelásky. Naší soukromé škole sebelásky. O té životní. No. Tak děkuju, že jsem tady a že můžu tohle téma sdílet, protože tohle téma je pro mě takový jako jedno z nejdůležitějších životních témat. A téma sebelásky se mě dostalo do života v době, kdy jsem trpěla panickými ataky. To mě bylo 22 až 24, byla jsem na vysoké škole v Německu v té době a prožívala jsem tam hodně náročné období. Bylo to jako hodně náročné, byly tam hodně velké požadavky na výkon. Nikdo se tam vlastně se mnou nějak zvlášť nemazal. Bylo to studium v němčině. Já jsem vlastně zjistila, jak neumím německy v té době, protože přece jenom dorozumět se s řidičem autobusu nebo dorozumět se s profesorem a umět správně vyjádřit určitou psychologickou terminologii a tak, tak je přece jenom úplně velký rozdíl, takže jsem tam byla pod velkým tlakem. A hlavně jsem dnes už s odstupem vím, že jsem do té situace vstupovala s dost křehkou psychikou, že jsem vlastně ze svého dětství, které probíhalo tady v Česku, s takovou tou klasickou výchovou, kdy ty děti vlastně jsou nějak srážený, jsou hodně káraný, jsou hodně opravovaný v tom, co dělají, tak že jsem vlastně do té dospělosti vstoupila s dost jako nabouraným sebevědomím, nebo já bych spíš řekla s žádným sebevědomím a hodně taková jako vylekaná. Nevěděla jsem vlastně, co je dobře, co je špatně, nevěděla jsem, kdo jsem, nevěděla jsem, co chci. A v té době, když se to setkalo s těmi vysokými nároky v tom Německu, kde navíc všichni kolem mě byli sebevědomí, protože to v tom Německu opravdu hodně je, vy to víte, tak vlastně byl to najednou takový stres, že se spustily ty panické ataky. A dneska už vlastně vím, že ty panické ataky jsou prostě reakce, která přichází ze stresu. Když se toho naakumuluje moc, tak vlastně to tělo hledá nějakou další reakci, jak vlastně s tím pracovat. A jednou z nich, která samozřejmě není moc konstruktivní, ale taky je, že jde prostě do těch ataků, že vlastně jde do nějakého třasu a do nějakých strachů v hlavě a vlastně celá psychika, celé tělo se úplně zmobilizuje, takže tohle to jsem prožívala v té době a začala jsem na základě toho, nejdřív jsem samozřejmě to chtěla potlačit, chtěla jsem to dát pryč, takže jsem dělala spoustu věcí, co dělají lidi taky, že jsem jako bojovala a říkala jsem si ne a jen já nemám strach a šla jsem to vyběhat a šla jsem, jakoby snažila jsem se s tím pracovat a snažila jsem se být silná, ale vlastně jsem pak zjistila, že to, co mě možná může zafungovat víc, by bylo, když se prostě zastavím a půjdu nějak víc do kontaktu s tím celým, co se mi děje a víc do kontaktu sama se sebou a s těmi pocity a s těmi stavy. A z toho vlastně potom vznikly moje rozhovory se strachem, začala jsem si s ním povídat a on mě vlastně začal jakoby provázet a koučovat. Je to samozřejmě určitá hra, která se odehrává, není to tak, že ke mně opravdu promlouvá strach, jako takhle, ta logická mysl ta tohle nepřijímá, ale je to prostě určitá hra v sobě a... Čili jste se jako napojila na svě podvědomí? Já myslím, že jo. Mm-hmm. Prostě mluvila jsem najednou s nějakou částí sebe. Mm-hmm. Je to, pro mě to byl rozhovor s tím strachem a i jsem na to vytvořila meditaci, že jako na setkání se svým strachem, že to jako předávám teďka i lidem dál, jak můžou být v kontaktu s touhle částí mm-hmm. sebe. Ale vlastně, co tam bylo podstatné, že mě chodily informace, jak mám jednat, jak mám upravovat svůj život, jak se mám chovat, jak se mám třeba prosadit, jak mám třeba nastavit někomu hranice,
jak se nemám bát vstoupit do nějaké situace. To znamená, ten strach mě tak nějak jako koučoval, mentoroval, provázel. A já jsem se rozhodla, že ho budu následovat, že nevím, jak to dopadne, ale že budu tenhle ten hlas následovat, tak jsem to dělala. A jedna z věcí, kterou mi říkal, tak bylo i pečuj o sebe. Prostě začni se o sebe starat a začni, podívej se, jak se k sobě chováš. Vlastně byl hodně důrazný v tom, že říkal, podívej se, jak se chováš k sobě, jak o sobě smýšlíš, proč tě hned jako první napadne, že je to tvoje chyba, proč tě jako první napadá, že seš hloupá, že seš blbá, proč si myslíš, že ty za všechno můžeš. Podívej se na to, jak se sebou zacházíš. A pro mě to tenkrát bylo hodně silný a bylo to vlastně jako hodně dojemný se takhle jakoby začít potkávat s tímhle tématem a na základě toho si začít uvědomovat, že je ve mně opravdu nějaká část hodně zraněná tímhletím zacházením. A samozřejmě, že jsem si to hned dokázala spojit se svým dětstvím, protože ty hlasy, které máme v té svojí hlavě a ten způsob, jak se sebou zacházíme, tak jsme se někde naučili logicky. Takže bylo mi hned jasný, odkud to pochází, odkud který hlas a která narážka nebo způsob, jak se srážím, odkud pochází, co je od mámy, co je od táty a tak. Takže bylo to jako zajímavé vlastně se s tímhle začít potkávat a vlastně mě to tenkrát úplně jako došlo. Jsem si říkala, že teď já se k sobě fakt chovám hrozně. A začala jsem to pomalinku měnit. Šlo to hodně stuha, protože jsem vlastně nejdřív nevěděla, co to teď znamená, že teda o sebe začnu pečovat a jak to jako budu dělat. A takže teda dobře, tak dám si jídlo, které mě chutná. Asi takhle je to myšlený. Jo. nebo dobře, tak chce se mi spát, tak asi teda půjdu spát. Jo. Že vlastně začínala jsem těma jednoduchýma věcma. Ale ono to je dobrý, jako učit se všechno na jednoduchých věcech. Takže jsem začala tohle dělat a vlastně co se dělo je, že jsem začala sama sebe postupně víc a víc cítit. Že jsem vlastně cítila víc a víc ty hlubší touhy, ty hlubší pohnutky, ty hlubší potřeby. A dneska bych řekla, že jsem vlastně dobře spojená sama se sebou po mnoha letech, tím pádem je to skoro 20 let vlastně. A zároveň, co jsem si do dneška ještě se sebou jako nechala, já to na sebe prozradím, je vlastně určitá, jako určitý křehký sebevědomí. Jakoby vlastně to, co se zaselo v tom dětství, tak vlastně nikdy úplně neodešlo. Takový ten pocit, nejsem si úplně jistá, ten tam vlastně zůstává. Ale to, co je pro mě důležitý, je, že se cítím. Nevím, jestli to je teď srozumitelný, že cítím se. To je pro mě vlastně to nový sebevědomí a to... A cítím se, respektuju se. Jsem v sobě, cítím se, vnímám se, respektuju se. Ale necítím se jistá úplně, vždycky. A vnímáte to jako, že to je správně, nebo chcete dokončit ten proces, že jakoby celé, všechny ty vzorce z dětství chcete vymazat a cítit, jako to tam vůbec vlastně v té hlavě nemít? Asi ne. Mě to, jako není to, že bych si je hýčkala a pěstovala. Jako kontrolku takovou? Aby se třeba nespichla, nebo abyste si jí moc nemyslela? Já to beru jako součást života, součást toho příběhu. Každý máme nějaký příběh a každý v tom příběhu máme nějaké to zranění a nějaké ty radostné a silné momenty. A myslím si, že ten příběh jako může do něj vlastně patřit všechno. A vlastně jsem si uvědomila, že když v tom příběhu z mého pohledu bylo hodně zraňujících věcí, tak vlastně je v pořádku se jako to cítit i teď, třeba po 20 letech práce na sobě. A já hodně vlastně i s klientkama, i u sebe pracuju s tím, že můžem věci taky nechat tak, jak jsou. Jenom jako o nich vědět, že jsou. Takže já jsem to teď zmínila takhle na úvod. Prostě, v podstatě už je to jenom jizva po nějaké ráně, kterou jste vyléčila. A ta tam klidně může zůstat, protože prostě to je její místo, kde tam prostě, dejme tomu na té ruce nebo v té hlavičce. A je možný, že mě to chrání před nějakou pýchou. To je možný, že to tam nějak přirozeně vlastně... To jsem slyšela od mnoha šamanů nebo mistrů, že si pamatují minulost, aby je náhodou nenapadlo spíchnout. Já jsem si to takhle nikdy nepojmenovala, ale myslím si, že určitě ta minulost hodně pomáhá k té pokoře a určitě to je i u mě. Jo. Vy jste v podstatě
nastal nějaký problém a vy jste se rozhodla, že se sama sebe vyléčíte. Ano. A ten hlas, který k vám promluval, chápu jako třeba nějaký duchovní průvodce váš, nebo prostě váš vnitřní průvodce. Neměla jste třeba někdy obavy, že budete jiná než ostatní a jestli to až moc nenarušuje nějaký takový normální, reálný život, když takhle jste hodně se sebou komunikovala, hodně na sobě pracovala. A dokázala jste neustále rozlišovat jako tu realitu tam venku a realitu vevnitř. Víte, kam mířím? Já jsem to naopak v tu chvíli vítala, že se objevilo něco zevnitř, protože já bych řekla, že jsem do té doby vlastně necítila, co je vevnitř. Že jsem jenom nějak fungovala podle určitých pravidel a jako takový automat, jako takový stroj a že jsem vlastně nevěděla pořádně, jako kdo jsem, co cítím, jak co mám a nejde mi teď o nějaký pojmenování, kdo jsem, protože to mně přijde, že je těžká otázka, na kterou ani vlastně nepotřebuju mít takhle odpověď, protože je to proměnlivý a tak, ale cítit se, teď a tady se cítit, to já jsem vůbec neznala, nebo teď a tady vnímat nějaké provázení, já jsem to vůbec neznala, takže spíš jsem to vnímala jako obohacení té svojí reality, že se neorientuju už jenom podle vnějšího světa a nesnažím se zavděčit, nesnažím se jako jít, já nevím, fungovat způsobem, který by se ostatním třeba mohl víc líbit, ale víc jako vnímat vlastně něco ze sebe, něco zevnitř, takže pro mě to bylo takový jako zvnějšku jít víc dovnitř a bylo to pro mě hodně důležitý. Myslím, že vlastně právě tohle to nějak nastartovalo můj život, že jsem pak měla ve 24 letech pocit, že jsem teď začala žít. Spíš osobozující. Několikrát se stává, že lidi vypráví, že měli strach, že se z toho zblázní, že ten reálný život, ten život venku je úplně jiný, než to, co prožívají uvnitř a že někdy mají problém ho skloubit s tou realitou a že kolikrát mají pocit, že už to jako nezvládnou. Tohle jsem neznala. Jste spíš byla ráda, že? Já jsem spíš byla ráda, no. Já jsem vlastně hodně od dětství vnímala, že mě prostě připadá zraňující, jak jako lidi mezi sebou spolu mluví. Já teď netvrdím, že jednám jako skvěle, že jsem vždycky příjemná, že nikdy nikoho neseknu, ale vnímala jsem vždycky od dětství takovou jako určitou bolest v tom, jak ten vnější svět funguje, kolik tam je vlastně jako nelásky, kolik tam je krutosti navzájem. Jako vnímala jsem hodně, měli jsme třeba ve třídě na střední postiženýho kluka, tak jsem naprosto nechápala, proč vlastně na něj někdo útočí. Jako proč? Z jakého titulu? A vůbec vlastně celkově jsem hodně tohleto vnímala a myslím, že pro to téma sebelásky to vlastně potom bylo přínosem, že jsem jako hodně citlivě vnímala prostě nelásku ve vnějším světě a pak vlastně jsem pochopila, aha, tak my se potřebujeme jenom všichni nějak posunout. My vlastně, a vlastně proč se to děje je, že tenhle zážitek toho necítění sebe a to, že se nemám ráda a že se odsuzuju, nemám jenom já, to mají vlastně všichni kolem, nebo většina lidí kolem. A ti, co to mají, tak potom reagují ve vnějším světě třeba tímhletím krutým způsobem, že to spolu nějak právě souvisí. Takže já jsem hodně cítila, že pro mě je důležitý spojit se s něčím vevnitř, protože tam se mi zdálo, že tam promlouvá určitá moudrost, zatímco venku jsem zažívala vlastně hodně takový bezohlednosti, tvrdosti, krutosti, takový to zvládneš, nekňourej, dělej, funguj. Nevymýšlej si, to vlastně bylo tak nějak všude a nebylo to jenom jako v rodině, ale i ve škole a jedno v jakém věku, prostě vlastně od toho nejranějšího dětství až po tu dospělost byl jako určitý bezohledný přístup. Takže pro mě to spojení s tím nitrem mělo obrovskou váhu a spíš to tu realitu fakt obohacovalo. Ty vaše vnitřní procesy v podstatě začaly v zahraničí a když jste se vrátila naspátek do Čech a lidi, co vás znali dřív, cítili to, vnímali to, ten váš velký předěl? A když, tak jak na to reagovali? No, to je zajímavý. Oni lidi vlastně vůbec nevěděli, čím já tam procházím. A to bylo taky zajímavý. Já jsem o tom vlastně mluvila a oni to neslyšeli, protože já jsem přece žila v Německu a já jsem přece studovala psychologii v Německu. A v Německu tam lítají ty pečený kuřata do úst, jo? A když studuju tu psychologii, tak určitě se mám dobře. Takže já, když jsem přijela do Česka, tak v podstatě spousta lidí se ptali, no, jsi máš dobře, viď? Jsi v Německu, jo? Takže tam ani jako nebyl prostor vlastně mluvit o tak citlivých tématech, jako že se cítím opravdu špatně, že
že opravdu bojuju a že opravdu to nemám komu říct. Takže oni to vlastně nevěděli. A když jsem to překonala a zvládla, tak se to dozvěděli a byli vlastně překvapení, protože my jsme si mysleli, že všechno jako dobrý, že, mm-hmm. že nemáš žádný problém. Mm-hmm. A určitě to souvisí i trochu s tím, co já vyzařuju, že taky jsem se naučila zkrátka jako věci zvládat, možná i neříkat si o pomoc, to je něco, co jsem se začala později teda učit zase jinak, říkat si o tu pomoc, ukazovat tu svou zranitelnost, sdílet víc svoje pocity, takže je možný, že jsem tam k tomu přispěla já sama, ale zároveň si myslím, že ta představivost u těch lidí s tím, že jsem v tom Německu, prostě sehrává obrovskou roli. A ten předěl, to jsem viděla vlastně hlavně já. To jsem vnímala já a vnímala jsem to hodně ve vnímání světa. Najednou jakoby ten svět pro mě byl takový barevnější, takový živější. A opravdu vzpomínám si na ten moment, na ten svůj studentský pokoj, jak jsem se jednou ráno probudila a najednou jako zmizela nějaká šeda. A najednou to bylo takový rozdářený. A já jsem si říkala, tyjo, já cítím, že už ty ataky nepřijdou, že to fakt skončilo. Hmm. A nějakou chvíli trvalo, než jsem tomu začala věřit, protože třeba týden se nic nedělo, dva týdny, já jsem říkala, tyjo, fakt jo. A tak jsem vlastně nevěděla, jestli to tak zůstane, nebo jestli se to ještě zase vrátí, jestli mě to prostě přepadne a sejme totálně, jak jsem to třeba nikdy nezažila, jo? Že bylo těžké vlastně tomu věřit, ale tohle to se opravdu odehrálo, že to byl takový, vypadalo to jako zázrak ze dne na den, samozřejmě, že tomu předcházely dva roky práce na sobě, ale pak se to opravdu takhle stalo a pro mě to byl obrovský předěl a vlastně se i tím dnem změnilo to, že já jsem začala výborně fungovat ve škole. Já jsem najednou ze mě se stala skvělá studentka, zatímco předtím mě málem vyhodili, tak najednou se ze mě stala skvělá studentka. Ta němčina se mě prostě ze dne na den úplně úžasně vylepšila. Já jsem prostě začala mluvit v nádherných větách, souvětích, komplexní myšlenky jsem dokázala obsáhnout v tom jazyce, že se ptali, jestli jsem jako Němka a co to mám vlastně za přízvuk, odkud přesně jsem, z jakého regionu a tak. Že najednou tam jako fakt proběhlo tohle a pak jsem skončila školu s vyznamenáním jako jedna z nejlepších v ročníku. A pro lidi vlastně v Česku, kteří mě takhle občas vídali, to bylo jasný, že to tak dopadne. Protože oni mě tak měli nějak zapsanou. Oni vůbec nevěděli, že já sama sebe takhle zapsanou nemám a nevěděli, co já prožívám. Takže byl to pro ně i jako šok částečně, co se vlastně ve mně dělo, když jsem jim to později sdílela. Čili zatím vším byly právě ty strachy. A když jste ty strachy rozklíčovala, tak z čeho jste měla největší strach? Že neuspějete, že nebudete dost dobrá? Ze selhání. Já jsem ze silně výkonnostní rodiny. My jsme prostě nesměli selhat. Ale myslím to jako takhle opravdu vážně. Jako to nebylo, že se něco nepovede, tak se za to pokárá. My jsme nesměli selhat. A takže hodně z toho selhání, ale jako paradoxně vlastně zase můj táta, který vlastně tohleto vytvářel, tohle klima, tak paradoxně zase byl on ten, kdo mě jako pomohl před tou poslední zkouškou, kdy se rozhodovalo, jestli mě vyhoděj, anebo jestli budu pokračovat dál, tak byl vlastně on ten, kdo mě pomohl, kdo vlastně mě potom řekl, že se nic nestane, když bych to nezvládla, že můžu klidně přijet domů, že to bude v pohodě. A já myslím, že já jsem tohle potřebovala slyšet, že mě vlastně jakoby neodmítne. Mm-hmm. No, takže zpětně to vlastně vidím, jak je to jako neuvěřitelné, jak ty rodičovský vlivy, jak jsou vlastně obrovsky silný a vnímám to teďka u svojí dvouleté dcery. Snažím se taky dávat si pozor, jako ta matka, protože si říkám, to, co je řečeno v mý špatný náladě nebo v nějakém mým přetlaku, tak pro ní je osudová věta, pro ní jí to tvoří vlastně vzorec v hlavě, zatímco pro mě je to jenom, že něco plesknu a pak si řeknu, Ježíš, co jsi to řekla. Takže to je neuvěřitelné, jakou sílu to má. To máte pravdu a otázka je, kdy je to tou osudovou větou a kdy je to větou, kterou třeba ona ani nemusí vůbec vnímat. Taky jsem si kolikrát jako matka říkala, teď jsem řekla něco závažného, zapsal se toto moje dítě úplně nikam hluboko do podvědomí nebo to úplně vypustilo. A zjistila jsem, že každý má svůj osud. A všechno je načasovaný a že třeba někdy i velmi stěžení věta jen tak prosviští, nikde se neuchytí, nebo i velmi zásadová věta a někdy zase naopak. Je to taková nevinná větička a ona prostě může mít dalekosáhlé následky. Čili já tě mířím na téma vina, protože strach je velmi úzce spojen s vinou, s pocity viny, s výčitkami.
Protože kdybyste vy neuspěla, tak byste měla, jste se cítila provinile, měla byste výčitky. Ano, ano. A celý ten kolotoč, když jste vlastně luštila, musela se ho rozluštit, tak by se z něho nevystoupila. Kdy jste našla tu příčinu? V čem je ta příčina toho celého ošíleného kolotoče? No, já jsem to popsala i v učebnici sebelásky, že my hodně v české kultuře fungujeme právě na principu vina a trest. A málo na principu příčina následek, což je dospělý přístup. Něco udělám, má to následek. Jako dospělý člověk přijmu zodpovědnost, ponesu ty důsledky, napravím to a jdu dál. Jo? Ale u nás vlastně se funguje v tom dětském módu, hodně v tom obviním tě, ty se cítíš malá a bojíš se toho trestu, protože jako dítě se byla trestaná, takže bojíš se toho trestu a tím pádem se dál vlastně chováš jako to dítě a teď se to snažíš odčinit a někdo jiný vlastně se na tom přiživuje, někdo jiný vlastně získává to energii z toho. Já tomu říkám totalitní režim. Přesně tak. A my to vlastně máme z toho totalitního režimu a ještě z těch režimů předtím, že my jsme vlastně více jak 300 let nebyli svobodní a když jsme pořád pod někým, tak se chováme jako ti, co jsou pod někým a to je vlastně pořád ten princip dítě, rodič. Takhle se díváme nahoru, takhle vlastně jsme jako malí, zmenšujeme se a tam je malý sebevědomí, protože když jsme malí, tak se cítíme malí a bojíme se dělat velké věci, protože to je pro velký lidi. Ale velký lidi jsou ve skutečnosti dospělí a mě třeba osobně právě pomohlo si uvědomit, aha, ale já už jsem velká, já jsem dospělá, já už vlastně jako já můžu nést následky za svoje chyby. Já se nemusím tím pádem nikomu zodpovídat. Aha, to byly takový aha momenty, že jsem si říkala, aha, tak jsem ještě mladá, je mi třeba 24, dobře, tak zkušenější mě můžou třeba něco k tomu říct. Ale na druhou stranu, já už nemusím skládat ty účty, děti, už to je opravdu můj život. Když si za něj platím, když mám svoje bydlení, když mám svoji práci, tak přece nikdo, ani třeba ti rodiče, nemůžou přijít a nemůžou mi říkat, co mám dělat. To přece je jednoduchý. Já jsem dospěla, takže... A to je vlastně, pro mě to bylo přesně o tom, jako vystoupit pak z toho kolotoče, no, že z té viny a trestu. A v podstatě úplně na ideálním místě, protože Árijci mají přesně opačný problém, nebo v Německu je přesně opačný problém, oni toho sebevědomí mají někde až přes příliš, taky to bylo v minulosti silně pocítit, ale to necháme stranou. Že jste prostě byla na ideálním území, že jste viděla například, že to jde úplně jinak, ne-li opačně. Přesně. Tam ty lidi jsou sebevědomí, ale nemluvím vůbec třeba, kdybyste studovala v New Yorku, tam by to bylo ještě možná rychlejší. Že vlastně jste měla tu inspiraci, že jste viděla, že to lze být takhle sebevědomí a v sobě a usebraný. Přesně tak. A já ještě, co jsem tam zažívala, bylo, že tam byla taky určitá tvrdost a určitá jako nemilosrdnost, kterou jsem zažila už třeba dřív, ale byla jiná. Byla z toho dospělýho já a mířila taky do mýho dospělýho já, kdy mi prostě dospělí lidi, vnitřně dospělí, dávali najevo, hele, nelituj se tady, seber se, buď prostě dospělá, veď svůj dospělý život a nestěžuj si tady. Jako mimoslovně mi to říkali, jako by podprahově mi vlastně vysílali tohleto poselství tím, že se o mě nestarali, tím, že mě nechali, ať si teda řeším svoje problémy sama, tím, že když si neřeknu o pomoc, tak ji nedostanu, když řeknu něco, jako že já to nezvládnu, tak mě nikdo nebude přemlouvat, ale zvládneš. Ale řekne, OK, nezvládneš, dobře, tak vyberem někoho jiného, kdo to zvládne. Jako by vlastně bylo dennodenně apelováno na mou dospělost. A to jsem cítila, že i když je to tvrdý, tak je to zdravý. Zatímco předtím vlastně v Česku jsem cítila, že tohle není zdravý. Tohle je o moci. Tohle je o tom mít pořád pod kontrolou. Mě nebo třeba ostatní, teď si vzpomínám třeba spolužáky ve třídě na střední, protože střední školu jsem vychodila ještě v Čechách. A že to bylo prostě o moci, bylo to o tom mít kontrolu, bylo to o tom pořád udržovat tenhle ten koloběh viny a trestu a v tom Německu ta tvrdost byla zdravá. Takže já jsem tam jako, byť jsem nejdřív se toho bála a nevěděla jsem, jak s tím zacházet, tak jsem časem jako moc ráda přijala tu tvrdost, kterou mě tam nabízeli, protože jsem věděla, že oni mi dávají pravdivou zpětnou vazbu na to, jak se chovám, jak se třeba lituju, jak se hroutím a dávají mi jako informaci, hele, seš dospělá. Ty tomu teď třeba nevěříš, bojíš se něčeho, hroutíš se, cítíš se jak malá, ale ty jsi dospělá, takže se zvedni a chovej se jako dospělá žena. A to pro mě bylo obrovsky silný a bylo to fakt těžké, jako když si představím takový to obrazný jako zvedání se a narovnávání se a fakt jít za tím svým cílem.
ne ostrý lokty a všechny ostatní odboxovat, ale jít sama za tím svým, v tom svým životě. Klepala jsem se, klepala jsem se u toho, měla jsem strach, protože jsem to neznala, nevěděla jsem vůbec, co to je, jako rozhodnout se a jít. Ale tam jsem se to právě učila a nikdy za to nepřestanu být vděčná tomu Německu, i když jsem pak musela odejít, protože jsem úplně šťastná nebyla, ale tohle bylo úžasné. A vrátila jsem se sem a viděla jsem, kolik lidí tohle potřebuje. Tohle je nesmírně intenzivní a stěžejní situace. Ty jste vlastně přesně popsala, jaký problémy máme a jak se z něho dostat ven. Převzít zodpovědnost za sebe, dospět. Je to těžký, že? Je to těžké. Ale je to nejjednodušší vlastně, co nás, nebo co můžeme udělat pro sebe, to nejjednodušší, dospět. Je to i nejrychlejší a vlastně a nejrychlejší. To je jediné, co funguje. Ano. Ono nic jiného nefunguje. Přesně tak, je jediné, co funguje. Souhlasím, mě taky nezbylo nic jiného, já jsem musela rozbět. Dá se jako zkoušet tisíc věcí, jako když někdo vstoupí ke mně do školy sebelásky nebo koupí si učebnici sebelásky a jako učej se metody, postupy a zkoušej se teda jako objímat a ženy většinou jsou to, že mít se rády, promlouvat k sobě nějak lásky plně, povzbuzovat se a tak, to je všechno super, ale ta sebeláska jim vždycky ukáže. Hele, takový rescue, že jo? Jo? Jo, přesně. Ale vlastně ta sebeláska potom jim vždycky ukáže. No jo, a jako ty se tady můžeš objímat, ale když tě manžel nějak šikanuje nebo bije, tak to není to ono. To není to ono. Ty musíš tu situaci změnit. A změnit těžkou životní situaci znamená opravdu dospět, postavit se za sebe a fakt jít někam jinam, jít někam dál. A takže ve finále jako funguje vlastně jenom tohle. A pak, až když si zařídíme ten život, až opravdu jako dospělí lidi si vytvoříme život, takže cítíme, tady je klid, tady já můžu růst a zrát a tady je to v pořádku, tak tam ta sebeláska najednou má smysl, tam to najednou funguje. V podstatě z té role oběti jít do té role činitele, že to vezmete do svých rukou. Přesně. Ta role oběti, jak jste říkala, u nás trvala nějakých 300 let, ale to už přece dávno skončilo, před nějakými více než 30 lety. Když tak sledujete, už taky jste nějakou dobu v Čechách, když tak sledujete ten vývoj, lepší se to u nás? Já mám pocit, že jo. V těch starých totalitních režimech? Já mám pocit, že se to mění, že hlavně u mladších je to vidět. Já vnímám, mě 41 a vnímám třeba už u lidí, kterým je třeba 35, že jsou už jiný, že jsou takový jako, ale jako zdravě takový oprsklejší. Takový jsou totiž zdravě narozený už po totalitě téměř. Ano, nebo v totalitním režimu, který už končil. Přesně, a pak ty 30letý, ty jsou ještě víc, ty jsou takový jako svěžejší, nemají takovou tu zátěž a když to vemu jako energeticky, nemají takovou tu šeť kolem ano. sebe, takový tu posmutnělý, nemají vlastně tolik jako ty starší, jako kam já jsem tam někde jako jednou nohou tam, jo, že vlastně mám tak trochu jako kontakt s obojím, tak jako s tou svěžestí a i zároveň s takovým tím šedým závojem. A tak to vnímám, že čím jsou mladší, tak tím míň tohle to mají. Takže ono se to pomalinku postupně mění. A zároveň potřebuje to ještě čas, protože přece jenom to bylo dost generací, kdy jsme v tomhle žili a my teď potřebujeme zase docela dost generací. Nechci teď říkat žádné konkrétní číslo, ale my teď máme vlastně druhou generaci, první generaci teď od generace je tak 25 let přibližně. Takže jedna generace, možná jsme kousíček dál za jednou generací, od revoluce a postupně se to bude měnit a je dobrý, když jsou vlastně mezi mladýma lidma, kteří jsou už jakoby nadějnější v tom způsobu, jak přemýšlí, jsou víc v té vnitřní dospělosti a vyzrálosti a jsou víc tvůrci toho svého života, tak je dobře, když ovlivňují vlastně tady ty masy. Je tady pár takových, kteří si myslím, že jako říkají dobré věci a je jim pod 30 a podporují vlastně spoustu dalších. Tak to myslím, že je dneska hodně důležitý. V podstatě jste studovala v zemi, která nezažila totalitu a čili nějakým způsobem vyrůstala ve svobodě. A vy jste zjistila, že vlastně jedinou tou cestou ven z těch strachů je osvobodit se. Nejenom teda osvobodit se, že ty strachy pustíte a řeknete si, já budu dospělá. Ale že se osvobodíte tím, že si uvědomíte, že ovšem si rozhodujete úplně sama a nejste závislá na tom, jestli vám někdo vyčiní, jestli se na vás někdo bude zlobit, jestli po vás někdo chce nebo nechce, že
jediný člověk, který po někom něco chce ve vašem životě, budete asi jenom vy do budoucna. Že jste si říkala, tak a tyhle totalitní blokády a bloky já vlastně můžu opustit jenom, když se naučím být svobodná, čili vyzraju nebo prostě dospěju. A to je ta svoboda. Jo, vy jste to teď úplně přesně řekla, já jsem, teď jste mi to i připomněla, já si pamatuju, jak jsem chodila s tím pocitem po tom Regensburgu, teď je to všechno jenom na mě, Ježíš, to je tak boží, to ano, je jenom na ano. mě, jako to, jenom já to rozhoduju, jo, ano. já si ponesu následky za ty chyby, to je v pohodě, a to je všechno jenom na mě, já jsem z toho měla obrovskou radost. A pak mě překvapilo, když jsem začala pracovat tady v Čechách vlastně se ženama na tom tématu sebelásky a že jsem viděla, že se tohle bojí a já jsem říkala, aha, já myslela, že z toho bude mít každý radost jako já. Protože oni nevědí, jestli to vůbec mají dovolí, no, jestli smí. Je to musí sami ale dovolit, že? Je to tak, já jsem začala mít tu radost taky po 2 letech nějakého procesu, takže ono to chvilku trvá, než si ten člověk začne užívat, že je to všechno jenom jeho zodpovědnost. A že si ovšem rozhodne ano, sám? Ano, no, že to chvíli může trvat, když právě člověk je v něčem, kde je omezovaný, kde vlastně je zvyklý, že mu někdo druhý říká, co má dělat, co nemá dělat. A plní vlastně určitou roli, ale vlastně sám sebe necítí, neví, kým je, tak když tu chvíli dostane tu svobodu, tak vůbec neví, co s tím. Že vůbec neví, jako, jak si počít, takže je to taky nějaký proces, kterým si musíme projít. A je zajímavý, že to pak začíná jako zkoušet i v tom vnějším světě a někdy jako se ozvou i zvuky zvenčí, že teda ne, protože jsou zvyky na nějaký standard, že, jo, že se chováme. A někdy se člověk zalekne, vrátí se naspátky do té své ulity a řekne si, no tak já tu svobodu ještě přehodnotím, nebo tu trošičku jako zkrátím tu svobodu. Asi jsem to přehnala. Ano. A pak si řekne, to je špatně. Já prostě buď to dokončím, buď budu úplně vnitřně svobodná, a nebo se na to můžu vykašlat, ale takhle to nejde dělat neustále kompromisy, že ten ode mě chce tamto, ta ode mě chce toto, jako očekává, vyžaduje. To byla další etapa, že? Protože dokud je člověk svobodný, tak se mu daleko líp osvobozuje a žije v té svobodě. Jakmile zakládá rodinu, má děti, tak to měřítko se posouvá úplně nikam jinam, že? Protože prostě tady je nějaká bytost, která je na vás závislá a vy tím způsobem na ní, nebo no, svým způsobem ano, a ta svoboda se musí přehodnotit. Člověk nemůže si vždycky dělat, co chce, jak chce, protože to prostě nelze. A je nesmírně zajímavý, že to osvobozování se, to probouzení se a to dospívání je sice jedna z nejkrásnějších fází a mě připadá, že je úplně nejdelší, protože se člověk určitě se neustále učila, kdy a kam, jak daleko můžu jít, jo. Nepoškozuju už ty druhý, nejsem už sobec, nepřipadám si, že jsem tady na celý planetě sama a ostatní se musí podřídit, jako nepřebírám tu druhou roli, nejsem zase já ten, který nutí ostatní, aby man, jakože, rozumíte úplně, mi? Úplně. Určitě se to prožívala, že? Já to mám i dneska. To je něco, co mám pocit, že je pořád takový to balancování, že ta sebeláska, pro mě to třeba je takový téma, že vlastně pořád jdu po takový úzký pěšince a tady vlevo je nějaký nezdravý sebeobětování se, může to být i vpravo, jo, ale teď jsem to dala doleva, nějaký nezdravý sebeobětování, nějaký popírání se a přílišný obětování se. Potom a vpravo je potom takový to sobectví, takový to všechno musí být podle mě a všichni se mě přizpůsobujte a tak a někde tady uprostřed vlastně toho jdu a balancuju, jako takhle to vlastně nějak vidím. Ano. A musím teda říct popravdě, že pro mě třeba před dítětem a teď s dítětem se odehrávají úplně různý životní etapy. Ono jako každý rodič to samozřejmě ví, že dítě změní život. Já jsem byla nesmírně překvapená, že se to stalo. Říkala si, proč to nikde nepíšou? A oni o tom asi píšou, ale to člověk navnímá, když to dítě má. Tak myslím, že jsem to dřív, tím, že jsem měla vlastně spoustu klidu pro sebe, spoustu času, tak si myslím, že mi to balancování jako šlo jako velmi dobře, že když jsem to nějak s tou sebeláskou, tak a s tím dítětem se mě to úplně všechno rozbořilo. To je takový jako najednou kulnička na dříví ze všeho, že se toho tolik naučila. Dítě jsem měla až v 39 letech, takže vlastně jako moudrá starší matka a najednou úplně všechno pryč a
A já jsem prostě vyváděla a rozčilovala jsem se na celou svoji rodinu a nikdo dost nepomáhal a každý držel blbě to dítě a vytvářela jsem jak totální stres a úplně hrozný situace. Vlastně ten první rok byl strašně náročný pro všechny kvůli tomu, že já jsem byla úplně rozsekana. Tak to jako přiznávám tady veřejně. Ne, protože vy jste si vytvořila nějakou svoji osobnost a svůj prostor, na který jste si těžce vybudovala. Mm-hmm, ano, ano. A teď najednou přišel někdo zvenčí nebo spíš zevnitř. Mm. Který to všechno rozmlátil, protože říkal, teď jsem tady já jsem tvoje osobnost a veškerou energii budeš dávat mě. Je to tak, no, je to tak. A vlastně jako nesmírně těžký to zkušenosti to pro mě byly jako vidět, že já už, že během toho prvního roku s tou svou dcerou, že to fakt neumím. Já jsem to snad všechno zapomněla, jako to snad není možný, jo. Takže to pro mě byla taková náročná zkušenost, ale zároveň jsem si říkala, mě to tak fascinuje, že se tady narodí takovej malý drobeček a on to tady si srovná všechno do latě a všechny nás má tady pod kontrolou, mě nejvíc, prostě si mě tady nastaví, jak potřebuju a já jsem na značkách a funguju. Ať se cítím, jak se cítím, prostě ona mě má jako nastavenou tak, jak potřebuje a cítila jsem, jak je to zdravý, jak je to jako super vlastně tohleto zažít a úplně zapomenout na to, co bylo a zapomenout právě na tu osobnost, o které jste teďka mluvila, protože jasně, že jsem si svým způsobem na tom zakládala, že jsem se něco naučila, že jsem se nějak osvobodila, teď najednou to dítě to všechno jako přehází, tak jasně, že to nebylo lehký pustit, ale zároveň mě to tak fascinovalo, jsem říkala, ta příroda to má fakt tak vymyšlený, to je tak zajímavý, to je tak jako zajímavý proces, co se stane. A takže vedle té rozsekanosti vnitřní jsem i jako prožívala tuhle tu fascinaci a to jako vděčnost za to, že to můžu prožívat, že mě to vlastně nějakým jako krásným, i když náročným způsobem celý semílá, protože jako ta odměna za to, ta láska, tahle ta láska ano. Obrovská, jako kterou jsem v životě předtím necítila, nikdy jsem nikoho tak nemilovala jako svou dceru, tak to je tak úžasný, to se nedá popsat a každá máma to zná určitě. A jak se říká, na prvním místě je láska a svoboda až na druhém místě. Láska je vždycky víc. Ale vy jste určitě až po pár letech začala sbírat zase ty touhy po svobodě. No, já jsem teda, jenom když to teď říkáte, víte, že já jsem si předtím myslela, že ta svoboda je víc. Nebo já jsem to jako neměla nějakou moc hierarchii, ale ta svoboda, to je důležitá. A teď, no tak pro mě se to teď s tou sebeláskou vůbec jako nevylučuje, že občas jdu totálně na pokraj, úplně se vyčerpám, nestačím se o sebe postarat a vlastně mě jako z dnešního pohledu jako si říkám, proč bych tady měla jako pořád trvat na tom, že musím mít jako nějak furt čas pro sebe a musím mít pořád čas dočerpávat. Já mám nějaký jako zázračný energetický rezervoáry někde jinde, jako to mateřství prostě něco přináší. A já můžu jako chodit klidně ušmudlaná a když na to přijde, když je takový období, tak prostě holt jsem teďka nějakou dobu ušmudlaná, holt jsem teďka oplácaná, holt prostě nemám tolik pohybu, ale ta příroda mě jako nějak vyživí, mě to se to vlastně nějakým způsobem vrací, jo. Takže nemusím teď tady tak úzkostně trvat na tom, že musím být jako pohodová maminka, že bych neměla být vystresovaná, vždy upravená, protože když mám prostě mimino, tak já jsem to neuměla, ale neuměla jsem jako fungovat, takže bych jako mohla říct s tvým miminkem, já plynu, já jsem v pohodě, já jsem byla totálně v nervu. A byla jsem hladová, nevyspala, ušmudlaná, vlasy jsem si nemila, nestíhala jsem prostě. A nebylo to pro mě v rozporu se sebeláskou. A to je možná ono, jakoby, že jsem měla dřív tu sebelásku spojenou hodně s tou svobodou, že jako dělám si to podle sebe, dělám si to tak, abych já byla dobře zazdrojovaná, dobře vyživená. A teď najednou nejsem vyživená a přesto jsem šťastná. Takže pro mě se to vlastně překlopilo možná právě do té lásky, že ta sebeláska a ta láska, že je to takový nějaký koktejl a že prostě když jako to dávání je vlastně super a i když se o sebe nestarám, tak vlastně, nebo nestarám, jako nestarám se o takový ty věci typu, že jako skvěle vypadám a tak, protože je mi to jedno, protože mě to nezajímá vůbec, protože mě zajímá tady to, něco tenhle ten brouček, přesně. Takže vlastně jsem jako cítila, že nedokážu vysvětlit vůbec, jak to s tou sebeláskou teď teda mám, jo? Že když tady jdu jako často na pokraj a často se obětuju, ale dělala jsem to děsně ráda, takže pro mě a nevšimla jste si, že třeba někdy, když už teda jste si říkala, už jsem už moc ušmudlená a už moc unavená, že se vždycky najednou objevila nějaká situace, která vám dala prostor,
abyste se dala dohromady, abyste se dočerpala. Rozhodně. Že třeba maminka zavolala, tatínek, manžel. A že vždycky byl nějak, že jakoby to tam, to, co jste si vydřela tvrdě, je tam ve vás a že to prostě je tam neustále a že to funguje jako záložní zdroj a že zrovna, když už to nejvíc potřebujete, to začne fungovat. Všimla jste si toho? Já si myslím, že jo, že to když tam bylo. Když to dříve by to nebylo. No, já jsem totiž navnímala přesně, že jsem si říkala, já jsem ráda, že jsem se takhle ty roky vlastně zazdrojovávala, dosycovala, jsem že zvedla. Jsem, že to tam je a mě to ano, provedlo tím prvním rokem s dítětem, protože po tom prvním roce jsem najednou začala cítit tak a teď mi docházejí rezervy a teď se musím začít opravdu starat o to, abych měla tady hodinu pro sebe, tamhle dvě hodiny pro sebe, abych si mohla dojít zacvičit, abych si mohla oddechnout jen tak, abych se mohla víc vyspat. A tak najednou jsem po tom prvním roce začala cítit, že to potřebuju. Ale ten první rok, kdy to bylo nejnáročnější, tak mě ty rezervy tím provedly. A říkala jsem si, že já jsem tak ráda, že jsem se tím zabývala, protože nebýt toho, tak nevím vůbec, jak bych to přežila. Teď je to hrozný kolotoč, abych do toho vstoupila ještě s tím, že se cítím pořád vina za něco, že mám pocit, že jsem k ničemu, tak jak jsem to měla dřív, že mám jako pocit, že to nezvládám, že prostě jsem neschopná ve všech ohledech v podstatě, tak nevím, jak bych to zvládla. To by mě bylo hrozně mizerně v tom celém, takže jo, provedlo mě to. A to období s tím dítětem, ten první rok, já jsem zažívala jako něco, co naprosto nemám pod kontrolou, co je prostě jenom fičák a já tam jenom kvitám. Jo, co známe všichni moc dobře. Ono v podstatě, narození dítěte, nebo vůbec vaše dítě ve vás probouzí nejenom mateřský pudy, ale později, když už se začne hrát a se mu dovádět a výskat, tak ve vás probouzí vnitřní dítě. A já vím, že pro ženy to je mnohem složitější než pro muže, protože muži si tak jako tak rádi hrají. Takže dovádět s dítětem je pro ně jednodušší. Když to my ženy máme tam takové to mateřství, které prostě hlavně musím fungovat a pomáhat a chránit. A jak vy jste vlastně potom se naladila na to svý dítě skrze svý vnitřní dítě, jestli pro vás bylo jednoduché si s ním taky hrát, pohrávat na písečku nebo prostě si s ním hrát. A nebo se si říká, já jsem to nějak zapomněla, pořád jenom jak funguju, aby bylo dost jídla, aby mělo čistý všechno. No, já jsem vlastně vždycky byla taková jako dost hravá, jo? To jsem tak nějak měla vždycky a zajímavý bylo potom s dcerou, jak se navršily ty povinnosti, tak jsem na to začala zapomínat, protože prostě je toho tolik, že pak ještě jako najednou předsvaknout do toho módu hravýho, pohodovýho, to často jde ve chvíli, kdy je člověk nějak zrelaxovaný, kdy je v jiných jako vlnách vlastně, že vlastně ne, ty povinnosti. Než ty starosti, ale to, přesně, tam jsem přesně mířila, přesně, no. Že ta žena to má také nastavený, že hlavně neží se postarat. No. Já si myslím teda, jak k tomu mám ještě takovou teorii právě, která souvisí taky s vnitřním dítětem a to je, že ženy často jsou právě taky v té naší republice v módu hodný holčičky. Což neznamená, že musíme být vždycky jako ty, co sedí v koutě a čekat, až najdou tě, ale to nemusí být až tak do extrému, ale hodný holky ve smyslu, že si plníme ty své povinnosti, uděláme si ty své úkoly, srovnáme si ty přezůvky, srovnáme si ty sešity na tu lavici, ten penál. Ano, tak, ano. Takže prostě ty hodný holky. A když přijdou ty děti, tak to pěkně svědomitě a pěkně tak, jak máme, tak to pěkně děláme, že jo? Zatímco ty kluci vlastně měli vždycky trošku větší volnost, mohli být takový jako víc rebelové, mohli mít víc rozházený ty věci, protože to jsou přece kluci a ty seš přece holka, tak ty bys měla mít uklizeno, že jo? Ty bys měla mpořádek a tak. Takže si myslím, že to, co se tam potom v tom mateřství hodně projevuje, je tahle hodná holka, která to chce udělat všechno správně, která se bojí udělat tu chybu, která nechce tomu děťátku ublížit, která jako zvažuje, jestli je ta dobrá máma nebo není a vlastně zvažuje, spíš se tě možná většinou trápí. A že vlastně to je to, kde si nemůžeme hrát, protože hodná holka si nehraje. Hodná holka přece napíše svý úkoly a pak se dívá, jak si ty rošťáci hrajou. Ano, ano. To je klasická role matky v České republice nebo v posttotalitním režimu. Takže já jsem to taky jako, s tím? Taky se mě to dotklo tohle téma taky a jenom zase jsem jako měla tu možnost, když jsem si to uvědomila, tak jsem měla možnost jako navázat
na to, co jsem uměla předtím. Já jsem si říkala, ale ty jsi byla vždycky víc ta rošťanda, víc, ta hodná holka tam je taky, ale byla tam i ta rošťanda, i ta hravá, takže pojď to znova najít. A měla jsem za sebou řadu seminářů v léčení vnitřního dítěte, který vedu, kde je to prostě blázinec, kde jsou to jako hluboký procesy, jde se do těžkých věcí, ale i do krásných věcí a do řádění, a bláznění a do hraní a tak. Takže já jsem měla jako spoustu metod, jak s tím můžu pracovat, ale taky mě ten program dostihl, taky se mi to začalo dít. A já jsem se vždycky v reálu snažila, když jsem jako začala být ta hrozně vážná maminka, nebo i dneska, když začnu být ta vážná maminka, protože jsem přepracovaná, vystresovaná a tak, tak vlastně koukat se na tu svoji dceru, jak ona si hraje, jako fakt se dívat, nacitovat se na ní. A vidět jenom, jak ona prostě je v té lehkosti a jak ona chvilku se třeba zlobí, že se nemůže teďka koukat na krtečka, protože už to je třeba moc krtečka, tak si říkám, ne, teď si zase hraj tady s něčím, tak ona se třeba chvíli zlobí, ale ona si fakt tu hru potom najde a mě to fascinuje, jak si najde hru v čemkoliv. Takže potom jako dívat se, jak si dokáže hrát, tak cítím, že mě to samotný dává tu lehkost. A často jsem zažila situace od chvíle, co jí mám, že jsem přestala pak máchat tam tím prádlem, který jsem chtěla pověsit na tu šňůru, ale prostě jsem si jenom tak sedla k ní a začala jsem si hrát s ní. A začali jsme prostě blbnout a řádit. A moje dcera ještě takový, je to taková rošťanda, takže tam mě jako neustále nutí, abych ji honila po bytě jako při jakýmkoliv oblíkání a svlíkání a jdeme se mít, tak vždycky musím honit po bytě. Je z toho legrace velká, takže já na to prostě přistupuju a jenom cítím, že na začátku, když do toho vstupuju, tak musím překonat třeba takový to, mě se nechce, trošku to naštvání, ježišmarja, já už to chci mít za sebou, teď se zase jdeme honit a pak taky ne, běž, bude tě to bavit. Jo. A pak se prostě muchlíme a já ji lechtám a smějeme se a je to super. No, takže pracuji s tím v reálu takhle. A co mě teda pomáhá ještě hodně? Myslím, že to zná spousta matek, většina matek. No, přesně tohle. Naladit se na to dítě. Přesně. A co mě teda osobně ještě pomáhá, je fakt pustit si hudbu a zatancovat si. To jsem vždycky měla ráda a myslím, že hodně, že nám to pomůže, že se prostě uvolní. Ono z toho těla se opravdu dostane spousta energie, která tam v ten moment stojí. A je to prostě, zvedne to náladu a ten tanec je zároveň něco i dospělýho, něco, co vlastně baví i tu dospělou ženu, že někdy nás nebaví hrát si s kostkama nebo malovat, tak si dát takovou tu dospělou zábavu. No a když je někdo v partnerství, tak může třeba přistoupit i na sex, na milování s partnerem. To je taky taková dospělá hra. A taky třeba příjemný pro vnitřní dítě. Přesně. Je to hra. Když to nebereme jako povinnost, tak je to vlastně nějaká hra naše. No. Z mého pohledu člověk může vystudovat psychologii 100x. Pokud to nezažije sám na sobě, tak když to předává dál, tak je to poloprázdný. A u vás se mi nesmírně líbí, že máte jak tu teorii, která je nesmírně důležitá, ale hlavně tu praxi, že to máte krásně skloubené. A teď mi řekněte, když by teda diváci měli zájem u vás trošičku otevřít to své vnitřní dítě a nebo hodně popracovat na sebelásce, kde vás najdou, kam se můžu obrátit? Tak na mých stránkách luciekolaříková.cz, tam jsou všechny živý akce i online věci, které mám. A já dělám vlastně živé semináře, sebeláska, léčení vnitřního dítěte a ještě na sklidnění mysli, mozek jako Buddha, takový krásný postup na pocit bezpečí, lásky a hojnosti, který nás úplně sklidňuje. Takže jsou tyhle ty tři živý akce a vlastně další živý akce nedělám. Dělám vlastně každýho půl roku to opakuju, protože mě přijdou hodně důležitý a to jsou vlastně klíčový témata pro mě. No, rozhodně. A takže je možný potkat se naživo, takhle na semináři. Individuální sezení teďka nedělám, to tady řeknu rovnou takhle, protože k tomu dostávám nejvíc dotazů, ale momentálně tím, že jsem hlavně maminka na mateřský, tak musím přemýšlet trošku ekonomicky, jako s časem, co se týká toho času, takže individuálky teďka nedělám. A kromě těch živých seminářů, pro ty, kdo třeba nemůžou dojet nebo bojí se nějakých velkých skupin, kde se jako jde do hloubky,
tak mám i online programy a třeba teďka je hodně aktuální, že 30.9. spouštím školu sebelásky, online školu sebelásky. Bude to už 6. ročník, začala v roce 2011, prošla už vlastně, jako je to teď 3. verze. Je to teď už 10-týdenní program, dřív to byl 5-týdenní program, ale nakonec jsem na základě zpětných vazeb těch účastnic každé to téma prodloužila o týden, to znamená 2 týdny na každé téma. Je tam teda 5 klíčových témat. Já jsem zatím, co jsem začala se sebeláskou pracovat, tak jsem jako neobjevila důležitější témata, než co dělám. Že... Myslím, že asi neobjevíte. No a že vlastně, co se té sebelásky týče, tak tam je 5 témat láska ke svému tělu, přijetí svých schopností a svého jako každodenního činění. 3. téma je léčení vnitřního dítěte, to znamená, mám to teda i online, nejenom jako živej seminář v rámci té školy. 4. téma je získávání pravého sebevědomí, to znamená toho zdravého, ne takové to, že se stavíme na ten piedestal, hrajeme divadlo, ale takové to pravé sebevědomí, co to vlastně znamená. A 5. týden je jako umět mít odstup od svého vnitřního dramatu a od toho svého příběhu, aby jsme ho mohli vidět, jít do pozice pozorovatele. Takže těchto 5 témat já vnímám pořád jako klíčových pro sebelásku a pro to, abychom jako se učili mít rádi sami sebe. Mně se třeba líbí ženské semináře, ale já si třeba myslím, že ženský, jako téma ženství se nemusíme učit, že když se naučím milovat svoje tělo, uznám, že jsem schopný člověk, že jsem talentovaný člověk tím svým vlastním způsobem. Mám to přijmu, že můžu žít svoje emoce, že můžu být zranitelná, můžu být kreativní, můžu být nejistá, což je to vnitřní dítě všechno. A tak dále, a tak dále. Když prostě přijmu tyhle věci, tak to ženství vlastně tady je. Jako to naše specifické individuální ženství, tak jak ho máme, každá v té svojí podobě. Takže pro mě třeba tohle téma je naprosto úžasný, ale já bych ho třeba do školy sebelásky nezařadila, protože vím, že ono se samo stane, že to, když se vyléčí, to v tom spodnějším patře. Přesně tak, ten základ. No. Ano. Takže třeba škola sebelásky, to je něco, co teďka od 39. 10 týdnů poběží a já bych chtěla všechny tady do všech kamer srdečně pozvat, protože je to pro ženy, je to pro ženy. Je to hodně silná škola a já jsem dneska už můžu říct, že opravdu už jako vím, že ta sebeláska je možná, že je možná úplně pro každého a ta škola sebelásky teďka už obsahuje spoustu různých cvičení, takže je možné si vybrat. Obsahuje možnost webinářů, kde se pokládají individuální otázky v tom průběhu, když tam vzniknou vlastně nové otázky, když člověk na sobě pracuje, tak tam vlastně jako podporuju, dávám tam různé tipy, takže je to plný různých terapeutických triků, typů, způsobů, jak podchytit tu svou vnitřní oběť, jak to nevzdat, jak opravdu v tom zůstat a jak fakt vytrvat v tom a jít si za tím. Takže já už jako dneska vím, že se to prostě dá naučit a že z toho člověk nemusí vůbec utíct. A ta škola sebelásky právě v tomhletom může být obrovskou podporou. Vy jste v podstatě napsala učebnici sebelásky. Čili je to taková příručka k těm seminářům, nebo to může fungovat kdykoliv? Nemusím absolvovat žádné semináře, když se nechci nebo nemůžu. Prostě jenom si koupit tu knížku? No, já to řeknu takhle. Já jsem hodně praktický člověk, to znamená, já mám ráda prožitek a hodně vím, že se věci učím prožitkem. Takže já bych vždycky sama za sebe doporučila seminář nebo ten online program, kde je ten prožitek. To je to první. Jenomže je spousta lidí, kteří si to téma teprve potřebují osahat, ještě ho neznají, vlastně nevědí vůbec, co by je mohlo čekat. Chtějí se o tom něco dozvědět, to znamená, potřebují informace. Tak tam si myslím, že je dobrý začínat tou učebnicí sebelásky a je to prostě koncipovaný jako učebnice. Je to jeden můj známý řekl, že mi tam ta akademie trochu přetekla do toho, tak já to vidím jako pozitivní věc, protože je to knížka, která se nepřelouská za jeden večer. Je tam vlastně spousta takových důležitých popisů a modelů, kde vlastně člověk může sám se otypovat, jak to teda má s tou sebeláskou. Myslím, že jsou tam jako dost taková praktická vysvětlení a pak ke konci jsou i cvičení a meditace, která se dají prakticky využívat. Část těch meditací je použitá i ve škole sebelásky, potom prakticky, kde to prohlubujeme.
A každopádně ta učebnice sebelásky ze zpětných vazeb vlastně svých klientů a účastníků seminářů vím, že si ji prostě koupili a roky se k ní vrací. Vždycky někde otevřou, nalistujou, něco tam najdou. Překvapí je, že zase nějaká nová informace, i když to četli už 17krát. Takže je to jako něco, z čeho se dá roky čerpat. Takže rozhodně učebnici sebelásky doporučuju. Jako taková základní příručka materiál. Prostě. Orientační bod. Jo, no. Jo. Myslím si, že jo. Je to samozřejmě o tom, jaký styl komu vyhovuje, tak prostě komu třeba nevyhovuje ten styl učebnice, tak si to prostě nepřečte a pošle ji třeba dál, ale doteďka se jich prodalo 50 000 kousků a těch zpětných vazeb je spousta jako skvělých, takže myslím, že to hodně lidem jako objasňuje takový ten základ, jak vlastně se na sebelásku dívat, jak si ji oddělit od sobectví, ano. Co na sobectví může být vlastně zdravý, co je tam nezdravý a tak. Jako je tam hodně takhle vysvětlený, hodně ty pojmy a modely a teorie a tak, takže myslím, že je to dobrý. Mně se to líbí. Já jsem ji teda nečetla, ale já jsem ji psala, že jo, to je jiný proces. Že já jsem to nečetla, ale jo, dobrý. Moc děkujeme. Děkuju. A přeji vám hodně štěstí a hodně, hodně energie na to, protože co víc, já neznám náročnější a silnější téma, než je vyléčit sám sebe, čili sebe, láska. Já taky ne. Tak děkujeme. Mockrát děkuju.